V Otvovicích byla znovu zprovozněna železniční vlečka, vedoucí ze železniční stanice Otvovice do areálu bývalého Řempa. Zprovoznit tuto vlečku znamenalo obnovit úsek trati dlouhý 800 metrů, pročistit ho od náletového dřeva a také opravit můstek přes Zákulanský potok. Součástí rekonstrukce byla také oprava železničního přejezdu v Otvovicích. Řidiči si zde budou muset dávat pozor na projíždějící vlaky. Přejezd je nechráněný, lepší je zastavit a rozhlédnout se. V areálu bývalého Řempa dnes sídlí společnost zabývající se distribucí hliníkových žebříků a doplňků. Očekává se, že vlečka tudy bude projíždět zpočátku dvakrát až třikrát týdně, ale časem se má četnost dopravy zvyšovat. Otevření železniční vlečky v Otvovicích znamená odlehčení nákladní silniční dopravě. Thank you.